Víte, jsem tady nová a nevím, jak to tady chodí. Nemohla byste mi dát nějakou radu, jak to tady chodí? Byla jsem u toho, když vás zatkli. Ano, vy a půlka Chicago. Mám pro vás radu. Neplejte si mi pod nohy. Dobrý den, madame. Můžeš mi říkat mamá, drahoušku. Jsi hezká, chci ti pomoct. Tak co jim řekneš u soudu? Pravdu? Tak to tě rovnou pověsí. Něco ti povím. Pro tebe jediná šance právě byla tady. Ještě nikdy neprohrál jedný soud. Za 100 babek mu zavolá. 100 babek? To je docela slušný balík za jeden telefonát, ne? Byl je nejlepší. Chceš radši vyset? Pane Plyne, to jsem já, Roxy. Mama vám o mě nejspíš říkala. Ta hezká? A máš 5000? Víte, to je docela slušný balík, ale nemohli bychom se domluvit nějak jinak? Pro mě znamenáš jenom jedno. Zavolej mi, až budeš mít 5000 babek. To není ani polovina. Tak to asi nepůjde. Ale na druhou stranu, vaše oddanost ženě mě dojímá. Prodáme tedy jeho osobní věci, oblečení a pozveme novináře. Získáme si celé Chicago na naší stranu. Odkud jste? Z Mississippi. Rodiče? Vaši rodiče. Farmáři. Vy jsou teď? Oba mrtví. Náš týden k vás vzdělávat dívky. Můžu se z vašeho života poučit? Jako malá jsem se chtěla stát dívkou, ale po smrti svých rodičů jsem byla stržena jazzem a alkoholem. Mladé dívky by se neměly ocitnout v ruchu velkého města. Víte, byla jsem jen mora, která chtěla... Mlčte. Moje klientka si připadá nevinná. Je pouze obětí náhod. Pro dnešek dost otázek. Chicago je milé, je tak statečná. Moje sis... Co o tobě dneska píšeš? A něco nespívám číst. Ne, něco jsem ti přinesla. Dáš si? Ne, děkuji, hlídám si figuru. Víš, už jsem ti říkala, že máš stejné víry jako moje sestra? Padla by ti její šaty. Měli jsme takovou sestru. Ukážu ti. There's now unfortunately deceased. I know it's sad, of course, but a fact is still a fact. And now all that remains is the remains of a perfect double act. Watch this. Případ velmi Kellyové, odložen na neurčito. A mám pro tebe jednu radu. Necpi se bombónem.
Nebojte se, soud bude co nejdříve. Kráva blbá. Thank you.
nikdo nevezme. Anu? Já? A ty? To by nešlo, vždyť tě nenávidím. Jen je nebeří. Thank you.